Dobrý večer, já vás tady vítám na další debatě, konkrétně k 6. dílu seriálu České televize Ochránce, kterou pořádá učitelská platforma ve spolupráci s ČT Edu. Ostatně na ČT Edu, jak už jistě víte, pokud seriál pravidelně sledujete, najdete k tomuto seriálu, k tomuto počinu řadu doprovodných materiálů a videí. Jako všechny ostatní, i tento díl byl natočen na motivy skutečné události. Tentokrát nás čeká opravdu náročné téma, a to je smrt dítěte, černá můra všech pedagogů. Ve zkratce jen připomenu, o co tentokrát v dílu šlo. Na příměstském táboře se málem utopí žák místní školy, zatímco leží v kómatu, odpovědným učitelkám hrozí trestní stíhání a nenávist místních. Chlapec později v nemocnici zemře. Co dělat, když ve škole dojde k neštěstí? To je tedy téma i té dnešní debaty. A svůj pohled na věc nabídnou tři hosté, tři milí hosté, tři odborníci, které tu vítám. Vítám Anu Kačabovou, která je vedoucí osvěty v neziskové organizaci Cesta domů. Jen připomenu, že Cesta domů poskytuje poradenské služby v oblasti péče o nevyléčitelně nemocné a umírající, pomáhá pozůstalým v době zármutku a provozuje také domácí hospic na území hlavního města Prahy. Ano, vítejte, přeji vám dobrý večer. Dobrý večer. Vítám také Sylvii Strety, která je ředitelkou neziskové organizace Wigwam, poradny, která pomáhá lidem vyrovnat se se ztrátou blízkého člověka a brát smrt jako běžnou součást života. Pracuje s dětmi i rodiči, učiteli i s širokou veřejností. Bezkratce řečeno. Sylvie, jsem velmi ráda, že můžu přivítat i vás. Dobrý večer. Dobrý večer. A v neposlední řadě vítám Milana Šťovíčka, ředitele školy Humanitas v Litvínově, střední odborné školy pro ochranu a obnovu životního prostředí. A pan Šťovíček má osobní zkušenost s takovýmto případem, tedy kdy došlo k úmrtí na škole, a podělí se s námi o své zkušenosti. Pane Šťovíčku, i vám přeji dobrý večer a vítám vás v debatě. Dobrý večer, já nevím, jestli mě slyšíte, já mám teď problém nějaký s obrazem, tak nevím, zkusím se asi znovu připojit. Vy nás nevidíte, chápu to správně. Nevidím. Tak zkuste znovu připojit. Dobře. A my vyčkáme. Já zatím připomenu jenom pro diváky, kteří nás sledují v tuto chvíli živě. Pokud jste na Facebooku nebo ve Facebookové skupině Učitelé Plus nebo nás sledujete přes ČT Edu, můžete se také do debaty zapojit, zaslat svůj dotaz, respektive komentář pod tu debatu a my se pokusíme na všechny vaše dotazy nebo alespoň na většinu z nich v průběhu té debaty odpovědět. Tak pane Šťovíčku, zeptám se, jestli už je to lepší, už nás i vidíte. Jo, už vás vidím, sluší vám to. No, teď jsem chtěla říct, že byste byl ochuzen, tady máte tři dámy. Já vás poprosím, než začneme vlastně reagovat na ten dnešní díl, tak v průběhu té mé přípravy mě pokaždé napadala stejná otázka, na kterou se chci zeptat jako první. A to, do jaké míry je vlastně, myslím to obecně teď, nejenom ve školství, téma smrti tabu v české společnosti v roce 2021. Sylvie, začnu u vás. Děkuju. No, řekla bych, že za poslední rok a půl se to v něčem trochu zlepšilo, ale na jako za docela velkou cenu, že myslím, že tu celou covidovou situací se téma smrti začalo skloňovat v médiích velmi často. Ale zároveň tabu ho stále vnímám jako v praxi v tom, že komunikovat o něm. Dobře, už o něm umíme číst, ale komunikovat o něm, sdílet ho a především ve vztahu dospělí a děti, tak tam vnímám, že ještě máme se co učit a kam to posouvat a myslím si, že v tomto směru jsou děti stále chráněny v takové trošku skleněné kleci a přitom jako jsou tomu stejně vystaveni jako kdykoliv předtím. Anna Kačabová, jaký je váš názor na téma smrti a tabu v české společnosti? No, tak já myslím, že navážu na Sylvii v tom, že se to určitě velmi vlastně v úzovkách zlepšuje. Ta detabuizace v podstatě pokračuje. A my jsme letos realizovali takový vlastně zvláštně zaměřený výzkum, který jsme nazvali Smrt školou povinná,
který nebyl úplně zaměřený na to, abychom měřili, jestli je detabuizace pokračuje nebo ne, ale spíš na to vlastně, jestli a jak mají rodiče nebo učitelé mluvit s dětmi o smrti a umírání. A proč o tom hned takhle mluvím, tak potvrzuju vlastně to, co říkala Silvie, že obě dvě ty cílové skupiny se shodly na tom, že o smrti se má mluvit otevřeněji a má se brát jako přirozená součást života, ale vlastně ani jedna z těch skupin si netroufla o sobě prohlásit, že je na to připravená s těmi dětmi o tom mluvit. Takže přesně jak říkala Silvie Strety, detabuizace pokračuje, určitě to je lepší než před rokem a půl, určitě je to lepší než před 10-20 lety, ale pořád je tady vlastně nějaká velká rezerva v tom, jak s touhle cílovou skupinou s dětmi o tom tématu mluvit, ale možná nejenom s dětmi, ale obecně mezi sebou. Ano, děkuji. Určitě se k tomu průzkumu ještě vrátíme v průběhu té debaty. A jinak bych dokončila kolečko, to je jako u voleb. Tak poprosím pane Šťovíčka a váš názor na tu tabuizaci nebo detabuizaci vlastně tématu smrti v české společnosti. Tak ten můj názor je velmi podobný předřečnicím. Tak je to asi přirozené, protože nikdo si smrt nepřeje. Většinou jsou to vždycky záležitosti kolem smrti smutné a nepříjemné, takže člověk cítí, že se té debatě raději vyhne. Nicméně u dětí si myslím, že je to jinak. Děti tím, jak jsou zvídaví, tak od malička vlastně se ptají rodičů, učitelů, přátel. A aspoň já mám 3 děti, a musím říct, že všechny 3 děti a ten poslední nejmladší, ten asi nejvíc, neustále vyzvídal, jak je to se smrtí, co se stane, kdy umře člověk, jak umře a podobně. A velmi prožívá třeba zrovna ten nejmladší i takové věci kolem nemocí. Samozřejmě možná je to umocněno právě teď situací kolem pandemie, že to lidé víc vnímají a i na ty děti se to hodně přenáší. Děkuju. A teď se pojďme v té první části debaty věnovat přímo reflexi tohoto konkrétního dílu seriálu Ochránce. On dostal vlastně název Veřejný nepřítel. My jsme viděli situaci, která se stala na vesnici, tady v té malé semknuté komunitě, kde se všichni znají. A vlastně bylo patrné z toho, že vedení té školy zprvu opravdu nevědělo, co dělat. Co z toho konkrétního příběhu tohoto dílu zapůsobilo na vás nejvíc? Aničko. Mám tam asi tak jako dva takový silný momenty. Jeden z nich je vlastně něco, co zmiňovala Silvie Strety někdy v pátek, když jsme měli takovou secvičnou, ona o tom určitě bude mluvit. A to je to, že vlastně je potřeba brát i ty paní učitelky, které tam byly v nějaké pozici vlastně takový znevýhodněný, jako pozůstalý a je potřeba se k ním tak chovat a vlastně citlivě k ním přistupovat. Což tam vlastně bylo velmi dobře vidět, že na to musel upozornit až ten ombudsman, že to tam vlastně vůbec jako do té doby nebylo. Druhá věc je, a to zase se vrátím k tomu našemu výzkumu, který to jenom podpořil čísly, že většina škol nemá pro takovýhle situace vůbec nastavený scénář a nějaký vlastně postup, jak v takové situaci vstupovat. Ačkoliv ty situace se dějí, bohužel statisticky je to daný, vlastně z toho našeho výzkumu vyplývá, že víc jak polovina učitelů se s takovou situací setkala během své učitelské praxe, ať už přímo s úmrtím na škole, anebo s úmrtím v rodině žáka. To znamená, že ten učitel by měl být nějak připraven na to tu situaci řešit a ta škola, ale vlastně jenom 8% škol na to má nějaký prostě stanovený a přesně daný postup. No a třetí věc je možná taková, že vlastně jsou dvě věci. Jedna právě je to úmrtí přímo v kolektivu té třídy a té školy. A druhá věc je úmrtí v rodině žáka. Každá ta situace má nějaké své konotace a každá si vlastně žádá nějaký přístup, ale vždycky, a to je vlastně ta třetí věc,
mi přijde, že je hrozně důležitý, aby ta komunikace probíhala v zápětí a otevřeně, aby se tam vlastně nic nezamlžovalo, což tím i ten díl vlastně končil z mýho pohledu, kdy on odjíží a říká, že může vlastně teď pomoct, když do té komunity směrem, do té komunity půjdou ty další doplňující informace, které mohou té učitelce vlastně nějakým způsobem jako ulehčit ten její další úděl, který bude určitě nelehkej. Takže otevřená komunikace, to si myslím, že v jakýkoliv z těch situacích je vlastně základ. Pane Štěvičku, vy jste, jak už jsem zmínila, bohužel takovou situaci prožil, co by tehdy čerstvý ředitel základní školy. Jak na to pohlížíte vlastně z pohledu toho, že jste si nějakou takovou zkušeností prošel? Věděl jste tehdy, co dělat? Jak na vás působil ten vjem z toho seriálu nebo z tohoto dílu? Musím říct, že já jsem byl na promítání, který bylo v Liberci. To znamená, že dneska jsem neviděl ten díl celý, protože já jsem se přesunul na pracoviště kvůli připojení a bydlím v údolí, kde jsem bez připojení. Takže jsem neviděl dneska ten díl, nicméně mám ho v živý paměti. Udělalo to na mě veliký dojem a vůbec sleduju toho ochránce, vlastně všechny ty díly. Myslím si, že Česká televize si zaslouží pochvalu za to, že otevřela tento problém. A když se vrátím k tomu konkrétnímu dílu, tak samozřejmě ve mně to okamžitě vzbudilo vzpomínky. Vzpomínky na tu situaci, kterou jsem si prožil, která byla hrozná, která mě vlastně provází celým životem, jo? Protože a zvlášť, když potom se mě narodili děti, tak o to více mnohokrát si na to vzpomněl, jak šílené to musí být v té rodině, kde potom jde oznámit někdo teda úmrtí toho dítěte. Bohužel v tomhle případě, který se stal mně, tak to jsem byl čerstvý ředitel, těsně po revoluci, mladý, víceméně bez zkušeností, tak ale jednal jsem prostě intuitivně a věděl jsem, že tam nemůžu jít sám, že musím hledat někde nějakou oporu, než půjdu do té rodiny. V té době byl čerstvě zvolený starosta v té obci, kde jsem působil, jedna jediná škola. Město si hýčkalo tu školu. Starosta se velmi ochotně tedy nabídl, že půjde se mnou, že mě v tom nenechá. A šli jsme vlastně k té rodině, kterou on znal. Já jsem se s tou rodinou vlastně setkával, kde to město bylo malé, ale neznal jsem je blíž, on ano, protože s nimi i nějak kamarádil, ale bohužel jako ve chvíli, kdy sice říkal, že to řekne on a kdy to oznámí, tak ve chvíli, kdy jsme zazvonili, tak to stejně zůstalo na mě jako na řediteli. A vidím to před očima, že prostě ta rodina, jak byli v šoku a tak dál, tak nás ani nepozvali dál. My jsme to všechno se odehrálo jako mezi dveřmi na chodbě, což dneska považuji za chybu, že určitě jsme měli požádat tu rodinu, aby jsme mohli dovnitř, ale tím, že prostě to bylo takhle, tak jsme oznamovali vlastně takovouhle věc mezi dveřmi. Bylo to hrozný, to jako do dneška to mám před očima. Takže vlastně dost podobná situace, jako jsme viděli v tomto díle. Podobná. Silvie, ještě se zeptám vás, jak na vás ten díl zapůsobil, nebo co konkrétního byste vyzdvihla? Děkuju. Mě tam běželo v hlavě pár momentů. Jeden z těch momentů je teď, o čem mluvil i pan Šťovíček, s tím, že vlastně to oznamování, do jisté míry jsem ráda, že přece jenom i my jsme udělali nějaký kus cesty v tom, že není to samozřejmě stoprocentní, ale mnohem častěji v současné době, třeba v posledních pár letech, na toto oznamování nějakým způsobem reaguje třeba policie se svými policejními psychologie a interventy, a to je přesně to, co pan Šťovíček říkal, aby vlastně tam někdo byl pro tu rodinu, že je to vlastně náročný nejenom to oznámit, ale potom nějak fungovat.
A i když to nefunguje ve 100% asi případů, tak ve většině ano. A za to jsem třeba hrozně ráda, tak to mi tam jako nějak běželo hlavou. A pak mě tam hodně vlastně silný moment přišel okamžik, kdy tam ten ombudsman přijíždí a ty učitelé tam sedí a on chce připravit ten plán, ty krizové plány, o kterých Anička vlastně mluvila, že ty školy mají velmi málo. Já to vidím, i když jsou učitelé u nás na kurzech a tvoříme ty plány, tak že vlastně je to něco, do čeho se nechce. A tam jedna ta paní učitelka říká, ještě jako neumřel. A vlastně to je přesně ten moment, jako řešit to, když umřel a všichni jsou paralyzovaní, tak najednou nevědí co, tam on přijel už vybavený těma papírama, dejte číslo školy, udělejte tohle. Ale ne vždycky je někdo takhle po ruce, kdo to nabrýfuje a to mi tam přišlo jako hodně silný a je to ten okamžik, který může opravdu zatřást tím školstvím, pojďme se připravit, protože potom budeme dělat všechno jenom proto, abychom to přežili, protože je to prostě těžký, je to těžký pro všechny učitele, pro ředitele, pro spolužáky, pro rodiče těch pozůstalých spolužáků. A vlastně není třeba si to komplikovat ještě tím, že nevím, co dělat. Tak to byly nějaký momenty, které mi tam hodně jako oslovily a přišly mi důležitý, že vlastně nepodcenit tu prevenci, že to tam z toho bylo hodně silně vidět. Děkuju, Silvě. V tom případě na základě toho, co jste všichni řekli, bych stanovila takový bod číslo 1 té dnešní debaty, a to znamená prevence. Připravit se na takovou situaci dopředu, byť je to předpokládám nepříjemné, přemýšlet na něčím takovým, co by se stalo kdyby, ale určitě je tedy dobrý být připraven. Je to tedy na vedení školy, pane Šťovíčku? Mělo by tedy toto připravit ředitel a být na to připraven? A na co by tedy mělo být připraven? Co byste poradil? Jednoznačně je to na vedení školy a samozřejmě teď už se bavíme o tom, co dělat, když se něco takového stane. Ale my musíme být připraveni především na to, aby se nic takového nestalo. A prostě tyhle ty věci připravit je těžké. Ono je to hodně administrativy, je to hodně práce, ale myslím si, že to právě štěstí přeje připraveným, jak se říká. Takže myslím si, že je to velmi důležité, aby tohle vedení školy nepodcenilo, aby opravdu tyhle nejenom manuály, ale aby vůbec ty situace, které mohou nastat, toho nikdy to není tak, že budete úplně na všechno do detailu připravená. Ten život prostě je pestrý, že a přináší řadu různých situací. Ale aspoň v tom základu by ten ředitel měl být na takové situace připraven. A pak samozřejmě připraven i na tu situaci, když se stane neštěstí, tak jak reagovat, když už potom se to neštěstí stane. Takže to považuji za velmi důležité. A dá se nějak jednoduše shrnout, abychom se dostali samozřejmě ještě k dalším tématům, jak tedy být připraven? Jak by měl být ten ředitel nebo to vedení by mělo být připraveno? Řada ředitelů dneska vlastně využívá odborníky. Odborníky na situace bezpečnosti, a to se nejedná jenom o bezpečnost práce v té škole, ale já teď ředituluju na škole, která je střední odbornou školou se zaměřením na životní prostředí. My v podstatě studenty posíláme na praxe, stáže, exkurze, řadu kurzů sportovních, nejenom lyžařský, cyklistický, ale děláme vodák, děláme vysokohorskou turistiku. Tam všude prostě ten pedagog, ten učitel nebo i ten vychovatel prostě jednou nohou v kriminále. To prostě všichni, kdo pracujeme ve školství, víme. A proto je to tak důležité, aby jsme byli připraveni. Takže my třeba spolupracujeme s bezpečákem, který s námi jednotlivé situace projíždí a snažíme se samozřejmě tyhle věci nějakým způsobem dopředu předvídat. Pane Šťovíčku, využiju toho, o čem mluvíte, protože už nám chodí první dotazy od diváků a jeden z nich je mířen pro vás. Je správné z hlediska školské legislativy, že učitel sám jede s 10 žáky na sportovní akci mimo bydliště? Po celou cestu je za ně zodpovědný, stejně jako přes noc na ubytování.
No, tak asi to není správný, když je sám. Samozřejmě každý z nás, nebo já třeba jsem zažíval situace ještě za totality, kdy jsem dělal různé kroužky a tábory, kdy samozřejmě se stávalo i, že jsem jel sám i s takovým počtem dětí, ale v dnešní době už by vždycky měl být zdvojený ten dozor. Minimálně zdvojený teda v takových počtech. Děkuju za odpověď. Sylvie, vy jste mluvila, vlastně i Anička, o těch kurzech, které pořádáte. Můžete dámy, poprosím tedy Sylvie jako první, něco o nich říct? Kdo se na vás může obrátit a co se na těch kurzech doví? Jo, kurzy, které máme my přímo akreditované, buď my jako poradna Wigwam, nebo ve spolupráci s organizací zaměřenou na prevenci Semiramis, jsou kurzy nazvané Děti a ztráta. A jsou to kurzy, které vedou přes nějakou samozřejmě sebezkušenost, protože pokud jako já si sama nesáhnu na to, jak o smrt zažívám já, velmi těžko se mi o ní mluví, ať už směrem jako k dětem nebo ke kolegům. Takže většinou je to obestřeno nějakými jako obavami, které tam pomalu rozplétáme a rozptilujeme. A v závěrečné fázi se snažíme v tom posledním dni vlastně pomoci sestavit ty krizové plány v okamžiku, protože pan Šťovíček má pravdu, že všichni se snažíme být připraveni, aby se něco takového nestalo a zároveň, že se to taky ovlivnit všechno nedá. A dost často taky tam to, co tam častěji zažíváme ve školství, je, že tam máme prostě dítě, které se stalo nějakým způsobem pozůstalé, anebo že nám to dítě zemře ne třeba na školní akci, ale prostě zemře, ať už v důsledku nemoci, čehokoliv. A vlastně ty krizové plány by měly obsahovat všechny tyhle ty aspekty a jsou cílené buď na školní psychologi, anebo na školní metodiky prevence, kteří by měli tvořit vlastně ten preventivní program. A tím, že já spolupracuji mimo Wigwam ještě jako s mateřskou školou, kde samozřejmě jako je to téma, které se nás také dotýká a máme i základní školu, takže je to samozřejmě něco, co se tam snažíme aplikovat i do praxe. A zároveň třeba přes tu prevenci, ale možná k tomu bude asi prostor později, jsme se snažili nějakým způsobem to vnést tak, aby jsme mohli nabídnout i jak pracovat s tím tématem smrti preventivně ve vztahu k žákům, ale zatím jsme teď, jak se připravit na situaci, když se nám to stane. Přesně tak. Děkuju, Sylvie, ještě ty některé ty body určitě rozvedeme během té debaty. Aničko, co by byste doplnila? Cesta domů, předpokládám, že nabízí podobné vlastně poradenství jako Wigwam. Co byste doplnila ještě k Sylvii? My nenabízíme kurzy, ty dělá skvělé Wigwam. My vlastně na základě našich dlouholetých zkušeností a na základě desítek besed v různých školách, základních, mateřských i středních, které realizovali v uplynulých několika letech kolegyně Martina Špinková a Eliška Mlináriková, tak jsme dali dohromady takový teď úplně nový podpůrný materiál, kterému říkáme Slon u tabule. Je to vlastně taková brožura z našeho nakladatelství, úplně čerstvá. A je to vlastně takový rozcestník na veškeré podpůrné materiály, které pro pedagogy, ale třeba i knihovníky, anebo kohokoliv jiného dospělého, kdo chce to téma s dětmi otevírat a vědět trošku líp, jak na to, tak je to takový rozcestník, kde vlastně najít možné podpůrné materiály. Na webu máme taky metodiky pro pedagogy ke stažení. Samotná ta brožura je zdarma ke stažení na našem webu. Takže to není úplně o tom, že bychom aktivně chodili do škol anebo zvali si pedagogy k nám. My tím směrem velmi vážně uvažujeme a rádi bychom něco takového zrealizovali, protože a vím, že Wigwam už v tomhle tom má jako vlastně bohatou praxi a jedou, ale zároveň z toho výzkumu vyplývá, že toho pořád není dost, že vlastně ti pedagogové často neví, kam si o tu podporu říct, nevědí, kde mají hledat informace a myslím si, že tam je vlastně velký prostor pro to jim pomoct a čím víc nás to bude dělat a bude jim vycházet stříc, tím líp z mýho pohledu. Takže kurzy zatím ne, ale spousta podpůrných materiálů, které jsou na našem webu a myslím si, že na konci by ten odkaz měl být tady zveřejněný, takže...
Aničko, děkuju. Řekli jsme tady důležité věci. První bod byl vlastně prevence. Teď jsme zmínili, že je možné se obrátit na ty KVAM, na cestu domů, na různé informační kanály. Pojďme tady teď k nějaké konkrétní situaci. Začněme tím, co se stalo vlastně v tom seriálu. Tedy když se stane situace, že v rámci té školní akce dojde ke zranění nebo nedej bože úmrtí dítěte. Co tedy dělat? Jak vlastně od bod po bodu vlastně reagovat? Co vy radíte lidem? Aničko. Já nejsem úplně asi ten nejvíc kompetentní člověk na to aktuální, na ty aktuální rady. Myslím si, že Silvie bude vědět možná, já jsem podpůrný pracovník, ale jak už jsem říkala na začátku, z mýho pohledu ty úplně nejzákladnější stavební kámen pro reakci na tuhle situaci je otevřenost v té komunikaci, pohotovost té komunikaci a být připraven odpovídat na otázky a vlastně neodsuzovat a priori některé ty otázky, že jsou hloupé nebo nepatřičné. Prostě odpovídat a být maximálně otevřený, dávat veškeré informace, které v tu chvíli mám. A když nemám, tak otevřeně říkat, že prostě nevím. Předpokládám, že mě Silvie doplní. Poprosím o to, Silvie. Děkuji. No, mně tam přijde, ta komunikace, jak to říkala Anička, je úplně super, ale zároveň ještě mi přijde, že je důležitý to zaměřit, kterým směrem jde, protože jedním ze směrů je pozůstalá rodina, který ať už se to musí oznamovat nebo nějakým způsobem s ním pracovat, tak to je jeden úhel pohledu. Pak tady máme péči o pedagogy, kteří jsou tím zasaženi a ta komunikace musí jít tam tím směrem. Pak tam máme péči o ty pozůstalý žáky nebo spolužáky, kteří tam prostě u toho všeho byli a potřebují ten krok po kroku tím provést. A potom taky vlastně takový ty druhotní příbuzní, rodiče těch žáků, spolužáků, které to taky zasáhne, protože to s nima otřese. Otřese to vlastně s těma jistotama, který člověk má. A dost často právě, když má otřesen základní kameny, základní jistoty a je znejištěn, tak jde do útoku. To je taky ten, myslím, hezky tam vystižený ten způsob, jak vlastně hledají viníka a útočí na někoho, protože vlastně ten svět se jim sesypal jak domeček z karet i těm dospělým. A to jsou vlastně čtyři úhly pohledy, kterými to musí jít. A když si to představím tak, že tu zkušenost, kterou máme my a obrátí se k nám na Vigvám a mluví s naší kolegyní prvního kontaktu, tak vlastně se snažíme, ať už volá školní psycholog nebo ředitel školy, tak ona většinou opečuje jenom základní situace a pak to předá nám do týmu terapeutů a někdo z nás, který je zaměřen i na školství, mluví vlastně ať už s tím ředitelem nebo s tím psychologem, metodikem prevence a krokujeme to, co má škola udělat směrem ke žákům, k pedagogům a vlastně k té rodině a i k ostatním dospělým, jak ta komunikace by mohla vypadat, protože na druhou stranu je pravda, že každá ta situace je v něčem trošku jiná a je potřeba to udělat trošku na míru, ale tyhle ty čtyři vlastně pohledy je důležitý tam mít a v přípravě těch krizových plánů na ně nezapomenout. Pak je tam jako to, co je tam potřeba jako daný, legislativně mít daný ten postup, kdo informuje první, zda ředitel, komu sděluje ředitel, komu to můžou sdělit ostatní, kdo komunikuje s médií, kdo vlastně je zodpovědný za to, jestli třeba s tou pozůstalou třídou, včetně těch učitelů, přijde někdo pracovat. A pokud ano, tak kdo, jaké jsou všechny ty možnosti. A to je vlastně, je důležitý si upevnit, kdo tam má jakou roli, kdo má zodpovědnost za tu třídu, ale kdo má teda za ty informace navenek. A to můžou obsahovat krizové plány a potom už nás, když už se nám něco takového stane, nás to provede tou situací a už třeba těch konzultací zase potřebujeme méně a méně. Ale ty zkušenosti máme, jako ozývají se nám ti lidé a je důležitý, včetně toho, bude pohřeb, nebude pohřeb, rozloučíme se tam, uděláme si pětního něco ve škole, tak to jsou momenty, na které je důležitý nezapomenout. A případně, co se dá nabídnout pozůstalé rodině, odkazy, kde jim může být pomoženo, a nebo i vůči těm spolužákům, když jim je špatně,
odkazovat na krizovou linku, na linku bezpečí, nebo prostě někam, nebo na nás, to je jedno, kamkoliv. Pane Štivíčku, poprosím vás ještě, abyste to doplnil. Když se něco stane, nějaký tragický úraz, řekněme, na té školní akci, jak by měl ten učitel a to vedení té školy postupovat? My jsme viděli v tom konkrétním díle, že vlastně učitelka to šla sdělovat rodině, že vlastně vedení školy nevědělo, jakým způsobem to komunikovat ani dovnitř školy, ani vlastně ven vůči médiím. Tak jaký vy byste zvolil, řekněme, ideální nebo podle vás ideální způsob tu situaci řešit? Já jsem si všiml, že jsme všichni kývali, když mluvila paní Silvie. Já myslím, že paní Silvie to řekla úplně přesně a správně. Tam prostě není k tomu, co doplnit. Jenom to shrnout. Prostě ta komunikace jak dovnitř, tak navenek je nesmírně důležitá. A jediný snad, co k tomu dopovím, tak je hrozně důležitý, aby v tom nikdo z těch zainteresovaných nemlžil. Nebo dokonce nelhal. Sice jakoby možná taková ta milosrdná lež, jak se říká, tak jak si to dokáže napáchat ohromnou škodu v těch situacích. A já doporučuju opravdu tadyhle v tom nekličkovat, říct to sice možná nepříjemně, ale říct to, protože si usnadní vždycky ten ředitel nebo ten tým tu situaci do budoucna. A potom snad jenom malé doplnění. Já osobně si myslím, že velice důležitou roli v tom hrají potom jednak pokud je školní psycholog, tak školní psycholog, ale v každém případě, prosím, výchovný poradce. To je člověk, který má tu důvěru dětí, má tu důvěru i učitelů, i rodičů. Navíc je k tomu, řeknu, vzdělán a připraven. A myslím si, že je to velmi důležitá role, kterou výchovní poradci na našich školách vlastně vykonávají. A pořád si říkám, jestli jsou za to správně ohodnoceni. Myslím si, že ne, že kolikrát ti výchovní poradci si tu práci nosí domů, protože vyžaduje okamžitou jaksi reakci na ty situace a musí to vyřešit ze dne na den. A myslím si, že do dneška nejsou správně ohodnoceni. Děkuju. Já jenom se vrátím k tomu, co jste říkal vy. Já vzpomněla jsem si, říkala Silvie, že vlastně i ti pedagogové se dostávají do role toho pozůstalého a vlastně dost často třeba i na sebe zapomínají. Takže předpokládám, že je dobré, aby v té chvíli vlastně do toho prostoru vstoupila třetí osoba nebo někdo nezávislý, ať je to tedy v podobě toho výchovného poradce nebo nějakého odborníka třeba z Big Bamu. Je to tak? To je otázka na mě ještě. Klidně. Ano, považuji to za velice důležité. Dobře. Já jenom připomenu pro ty, kteří se na nás dívají živě na naši dnešní debatu k seriálu Ochránce, že můžete zasílat své dotazy, pokud nás sledujete přes Facebook a my se pokusíme je zodpovědět. Dotazy chodí, já položím zase jeden z nich. Opravdu existuje statistika, že se toto stává co 5 let? Takováto situace. Máte někdo odpověď na tuto otázku? Já, mě to tam zaujalo taky vlastně, jak to tam bylo zmíněno v tom díle dnešním. Nevím, asi existuje ta statistika, předpokládám, že když ji zmiňujeme v tom seriálu. Každopádně ta nejčerstvější data z toho našeho výzkumu hovoří nikoli takhle v čase, jak často, za kolik let, ale že většina učitelů za svou praxi s tou situací setká. Ať už se situací úmrtí přímo na škole, anebo úmrtí v rodině žáka. Jo? A když se na to podívám ještě zase z pozice nebo z pohledu toho žáka, tak tam je to trošku jiný. Běžný žák za základní školní docházku, tak většina 4 ze 7 vlastně dětí během 8. školní docházky zažijí situaci, že jim někdo v jejich blízkém okolí zemře. Většinou je to prarodič, ale může to být klidně rodič, sourozenec. Takže taky se to vlastně děje
hodně, hodně často. Představte si, že takový deváťák na konci školní docházky má vedle sebe 10 spolužáků, kterým se to stalo. To je docela vlastně vysoký číslo. A zase z pohledu toho žáka procento těch situací, že se setkají s úmrtím ve škole, je mnohem nižší, jo, zaplať pán Bůh. To se jako z pohledu toho žáka se to neděje tak často, ale ten učitel, který je přímo v té škole a přímo v té vlastně v té situaci, tak to opravdu zažívá to jako nadpoloviční většina pedagogů. Není to něco obvyklého. Pane Štěvíčku, já se ještě obrátím na vás. Vlastně my jsme zmínili, nebo bavíme se s vámi i proto, že vy vlastně jste měl takovou osobní zkušenost. Jak vás to ovlivnilo a jak to ovlivnilo celou tu školu? A vlastně i vaše kolegy, tam v tom seriálu zazněla věta, a co teď se mnou bude dál, teď se to se mnou potáhne, že se mi utopil kluk. Tak jak s tím naložit a jakou zkušenost jste si vlastně z té situace odnesl vy? Co se dělo potom? Víte, je to už hodně dávno, co se to stalo. Jo? Je to vlastně fakt krátce po revoluci to bylo. Takže já už si některé ty detaily nevybavuju, ale co si z toho pamatuju, takže to úmrtí toho dítěte ovlivnilo dění na hodně dlouhou dobu, jak v té sborovně, tak řeknu v těch třídách u těch dětí, tak i v celém tom městě. Tím, že to město je malé, 5000, tak prostě to byl takový jako městský školní smutek. Jo. To prostě přišla jste do sborovny a ty lidi se chovali řadu týdnů i po tom úmrtí, i po tom pohřbu jinak než předtím. Prostě nesmírně to ovlivnilo to dění v té škole i si troufám říct v té obci. A já bych snad ještě řekl jednu věc, která nesouvisí s tímhle případem, co se stal na té škole, ale setkal jsem se s podobnou věcí, s podobnou záležitostí teď na střední škole u nás, kdy náš absolvent přišel o život při zahraniční misi. On jako absolvent šel k vojákům a určitě ten případ znáte, ho budete znát z médií. 4 naši vojáci zemřeli při výbuchu a jeden z nich, snad můžu říct i jméno, snad to není nic proti ničemu, nějaký Martin Mercin byl absolventem naší školy. Byl to nesmírně pracovitý, fajn kluk, který s námi jezdil i po absolvování školy jako instruktor na vodácké kurzy, na vysokohorskou turistiku, už jako instruktor. Byl jednak velmi fyzicky zdatný a jednak tedy výborný parťák, takže jsme si ho brali jako bývalého absolventa sebou a bohužel tenhle ten člověk přišel o život. A říkám to z toho důvodu, že to nesmírně ovlivnilo i potom zase život na té naší škole i mezi těmi studenty, kteří ho zažili jako instruktora, který s nimi jel vlastně jako bývalý žák naší školy, tak to nesli velmi, velmi těžce a taky jsme o tom hodně hovořili. Takže takováto úmrtí si myslím, že ovlivňují potom na velmi dlouhou dobu život těch školských zařízení a ty kolektivy. Silvie, jak vy byste radila, nebo v tu chvíli, pokud byste u toho byla, co byste radila vedení školy nebo pedagogům, vlastně všem, jak s takovou situací naložit? Co se děje s tím smutkem, zármutkem, tam lidé hromadně sdílejí vlastně ty emoce? Děkuju, to je... Silvie, vypla jste se nám zvuk. Pardon. Děkuji za otázku, která mi přijde fakt hodně, hodně zajímavá, protože vlastně přesně tam je těch rovin vícero a pokud je to možné obsáhnout v té škole, že tam někoho máme, kdo se může postarat o nějakou část, tak je to moc fajn.
Asi bych ten výčet mimo školního psychologa či výchovného poradce doplnila o metodika prevence, který vlastně díky kurzu, že musí mít i krizovou intervenci, myslím, že na tyhle ty situace může být ten, kdo poskytne takovýto prvotní zázemí. Zároveň se nám může stát, že ať už výchovný poradce či metodik prevence je třeba třídním učitelem té třídy, kde se to stane. A tam je to už složitější. Ale přišlo by mi hodně důležitý v tuhle chvíli najít tam člověka, který je schopen klidně jednat navenek třeba s těma rodičema. Jo, protože ředitel má jasně danou institucí i svou funkcí to, co udělat musí, ale zároveň jako s těma ostatníma rodičima jednat někdo musí a je fajn, když je to někdo, kdo je schopen udržet to, že přijde otázka a já na ní nemusím hned odpovědět. Má možnost si to chvíli promyslet. Dokážu vlastně jako fakt rozdýchat i své vlastní emoce. Přijde mi dobrý, když vím, že se můžu na někoho obrátit, kdo mi tam přijde třeba pomoc. Je možný samozřejmě se obrátit na nás, ale přece jenom fungujeme v nějakém městě, nemáme dojezd všude, ale že existuje možnost třeba požádat o pomoc opravdu jako ty policejní psychologi, kteří můžou při nás stát, protože ta moje zkušenost je taková, když jsme vyjeli do školy jako na intervenci, kde došlo k úmrtí spolužáka, tak vlastně učitelé už z titulu své funkce mají občas potřebu, že všechno musí utáhnout a že musí být oporou těm žákům a vlastně zapomínají na to, že oni jsou taky pozůstalí a potřebují, aby někdo se staral o ně a že dokonce tím ukazují i těm svým studentům nebo žákům to, že je normální, že se o mě někdo stará, když se mi něco těžkého stane. Takže naopak, když si pozvu externistu, když si pozvu psychologa z pedagogicko-psychologický poradny nebo z nějakého krizového centra, policejního psychologa nebo od nás Vigvamu z cesty domů, tak mi tam může pomoct otevřít ten dialog toho, aby jsme si to mohli odžít. Dát tomu rámec, protože jako to napětí tam je a je potřeba si ulevit a odžít to. A ne každý mu pomůže pláč, ne každému pomůže křik, někdo prostě potřebuje jenom jako poslouchat, někdo potřebuje jenom sedět a zírat. Takže asi bych panu řediteli, kdyby tam byl v tu chvíli, mohla být u něj, tak mu říkala, tak který z těch pedagogů to ustojí sám a může komunikovat s rodiči. Koho si sem pozveme, aby opečoval vám ty učitele, aby opečoval tu třídu. A pojďme si taky nakrokovat, jak to budeme komunikovat ostatním žákům. Protože nejsou tam jenom ti, kteří byli přímo přítomni. A uděláme nějaký pietní místo, ano, a jak ho uděláme tak, aby kdo ho tam nechce, aby tam nemusel být. Protože občas ve snaze jako vzdát hold těm zemřelým ho uděláme u vstupu do školy a to je jako zase jako dost náročný pro ty, kteří nechtějí. Takže vlastně fakt to tam jako krokovat a našeptávat a nebo si prostě zavolat o pomoc, říct, tady zavolej, tady ti poradí. Jo, napadá mě třeba rodičovská linka, tam taky jako pomůžou určitě nakrokovat i třeba tomu řediteli, když si najednou neví rady, jestli to třeba má promyšlený dobře. Silvie, děkuji. Zprostředkuji další z dotazů. Zda je řešením pro paní učitelku a její rodinu se v takové situaci odstěhovat jinam? Předpokládám, že tedy se, pokud se jedná o pedagoga, kterému se takové neštěstí stane. A víme, prosím, jak je to s výkonem její práce dál, může i s podmínkou učit? Tak kdo bude znát odpověď na tuto otázku? Možná, pane řediteli, vás se zeptám na to, jak je to vlastně s výkonem její práce, zda může s podmínkou učit. Já se domnívám, že ano, ale já upřímně řečeno nejsem právník, nejsem si jistý, jestli to takto je. Ale co se týká toho, jestli by se měla odstěhovat nebo ne, no to záleží samozřejmě především na té rodině, jak ona to cítí, paní učitelka je její nejbližší. Jak říkám, stát se nám to může komukoliv, protože při těch aktivitách, které děláme ve školství, tak jak úraz nebo dokonce úmrtí, nedej bože, aby se to stalo, ale samozřejmě stát se to může, tak to prostě ten život přináší a tak, jak to tam bylo řečeno, že prostě jednou za čas na každé škole toto zažijí,
tak měli bychom být všichni vždycky připraveni na to, jak i takovým lidem pomoct. Děkuji. Já se vrátím vlastně k tomu, co říkala na úvodu Anna Kačabová, tak z organizace Cesta domů. Cesta domů nechala zpracovat výzkum, který se jmenuje, nebo zda a proč mluvit o smrti a umírání ve školách. Do výzkumu se zapojilo 1036 učitelů a 1008 rodičů různě starých žáků. Jeho název je smrt školou povinná a najdete ho na webových stránkách Cesty domů. Paní Kačabová, můžete prosím shrnout výsledky toho průzkumu a vlastně jaké poznatky zásadní vám přinesl? Děkuju. Já už jsem se to asi snažila v několika těch vstupech trošku naznačit, tak to budu možná opakovat. A vlastně nejdůležitější a úplně taková nejobecnější výsledek toho výzkumu je něco, co, troufám si tvrdit, nás v Cestě domů až tak moc nepřekvapilo, protože vlastně z praxe jsme to nějak tušili právě z těch mnohých debat s dětmi a s učiteli na školách. A to je to, že vlastně jak učitelé, tak rodiče, už jsem to říkala, se shodli v tom, že to téma je potřeba otevírat a že je potřeba o něm mluvit. Když jsme se konkrétně ptali i na to, jestli by se mělo nějak vlastně dostat do výuky, tak i tam panovala, byť ne už tak unizono, ale shoda. Více by si to tam uměli představit učitelé, spíš než rodiče. Rodiče si se domnívají, že to téma je mnohem víc intimní a mělo by jako zůstat vlastně v té rodině. Ale obě ty skupiny vlastně řekly ano, to téma je důležité, je důležité o něm mluvit s dětmi. Ale pak už se dostáváme do mnohem složitějších a takových paradoxů toho výzkumu. A taky už jsem to říkala, že vlastně ani jedna skupina, ani rodiče, ani učitelé se na to necítí připraveni. Respektive více jak polovina učitelů řekla, že se na to necítí být připravena, nemá k tomu dostatečné vlastně základy, podklady, podporu. A naprosté minimum rodičů, je to asi 8%, řekl, že o tom tématu někdy s dětmi mluvilo otevřeně, jo. Což je vlastně velký paradox. Ano, chtěli bychom, aby se o tom s dětmi mluvilo, ale sami to vlastně neděláme a netroufáme si na to. Tak to je asi, no a pak ještě vlastně mi přišlo, nebo přijde mi z toho výzkumu takové, co z něj hodně vystupuje a to vyšlo víc z té kvalitativní části, kde jsme s těmi učiteli přímo, nebo ne my, ale naše agentura, která nám s tím pomáhala, hovořili, tak bylo, že nejčastěji, a to říkal vlastně i pan ředitel, tady nejčastěji s tím tématem sami přicházejí děti. Sami ho otevírají vlastně děti a ptají se, zajímá je to a je hrozně důležité na ty otázky být připraven. A zase se vracím k tomu, že ti učitelé často nebývají, protože se leknou a vlastně nejsou schopni reagovat. A to je asi to největší úskalí, jo? Abychom byli my jako dospělí připraveni na to, že se nás na to ty děti budou ptát a uměli to s nima vlastně nějak vykomunikovat. Je tam spousta zajímavých niancí v tom výzkumu, že například, že se třeba rodiče domnívají, že je mnohem jednodušší o tom tématu mluvit s mladšími dětmi, spíš než se staršími. Je tam vlastně, cílili jsme, nebo ptali jsme se i na to, jestli si pedagogové by přáli a představují si, že by to mohlo být součástí jejich vlastně pedagogického vzdělávání, tak tam taky padla jednoznačná odpověď, že ano, nějak stratifikovaná věkem, že mladší respondenti si to přáli víc, ale vlastně jako nadpoloviční většina si to umí představit, chtěla by to. To, co už jsem zmiňovala, z toho taky vyšlo, že vlastně taky většina učitelů neví, kam si v případě potřeby říct, kde si říct o pomoc a neví, kde by hledala podpůrné materiály. Takže tam vnímám, že je velký prostor právě pro činnost naší Wigwamu, preventistů a další nějakou osvětovou vlastně činnost té oblasti. A vlastně mi ještě jenom teď trošku odbočím, ale do teďka jsme se tady bavili o té situaci, kdy zemře někdo v té škole, kterou, jak jsem říkala, z toho výzkumu vyšlo, že je mnohem méně častá z pohledu toho žáka, než ta situace, kdy
kdy tomu žákovi umře někdo vlastně blízký v rodině. A to je taky hodně zajímavá modelová situace. A zase z toho výzkumu vyplývá, že třeba jen čtvrtina rodičů takovou situaci do té školy oznámí. Přitom z mýho pohledu je to vlastně strašně důležitý, aby ve chvíli, kdy tomu dítěti někdo blízký, a nemusí to být jenom dědeček, babička, to se opravdu se děje, že jim zemře třeba sourozenec, aby to v té škole učitel a vlastně to nejbližší okolí toho žáka vědělo a bylo s tím schopno nějak pracovat. A představte si, že jenom čtvrtina rodičů to prostě řekne. Zbytek nechá to dítě v úvozovkách na pospas té situaci. Jo. Tak to mi vlastně přišlo taky zajímavé. Mohla bych o tom mluvit ještě dlouho. Tohle je to úplně nejdůležitější, co mi teď vytadalo na mysli, když tak ještě něco doplním. Rozumím, Aničko, moc krát děkuju a jenom připomenu, že vlastně kdokoliv si ten průzkum může přečíst také na stránkách Cesty domů, je kompletně dostupný pro všechny zdarma. To bylo spousta věcí, které jste zmínila, ale chápu to tady správně, že vlastně součástí studia na vysoké pedagogické škole by ideálně tedy mělo být nějaký kurz nebo zkrátka vlastně tak to není, že učitelé, není to součástí studia, jakým způsobem uchopit téma smrti. Bylo by to dobré, kdyby to tak bylo, ale... Pedagogové se na tom shodli, že by jim to vlastně přišlo vhodné, protože, a to tam taky zaznělo několikrát v té kvalitativní části, že jsou jako vlastně hozený do vody a nejsou na to připravení. Nikdo je na to nikdy nepřipravil. Musí si ty informace vlastně vyhledávat sami. A dost často tu situaci, a to je zase, dost často tu situaci právě, už jsme tady na to také několikrát narazili, řeší až ve chvíli, kdy se něco špatného stane a jsou vlastně a čelí té komunikační výzvě. Jo, nejsou na to prostě připravený to téma otevírat s těma dětma. Dost často se toho, se té situaci zaleknou, jo, a reagují v tu chvíli prostě se strachem, no. Pardon, že mi to připomnělo teď jednu konkrétní příhodu, kterou mi líčila jedna z našich klientek, vlastně jejímu dítěti zemřel sourozenec a paní učitelka v první třídě a ona to nestihla vlastně do té školy dostatečně rychle říct. A paní učitelka v první třídě řekla té holčičce, nebo zadala celé třídě za úkol, aby nakreslila rodinu. A holčička se, protože věděla, že v rodině se o tom komunikovala úplně otevřeně, neměla z toho vlastně žádné trauma, řekla bych, ale přihlásila se a zeptala se, jestli tam může nakreslit i bráchu, který umřel. A paní učitelka v tu chvíli zareagovala prostě úplně zkratkovitě, no mrtvý nekreslíme, jako jo. A to je přesně ta chvíle, kdy asi se dá pochopit nějak i ta učitelka, protože se v tu chvíli vyděsila, že by se tím otevřelo nějaký další, jako i další stream komunikace, kterou by nedokázala uřídit, ale pro tu holčičku to bylo v tu chvíli dost těžká chvíle. Tak to dávám jenom jako ilustraci, k čemu může dojít z úplně nevinného úkolu, a protože v té třídě prostě může sedět opravdu spousta dětí, který si nějakou těžkou situací, byť v té rodině se o tom komunikuje otevřeně, prochází a potřebují tu podporu i v té škole. Silvie se zhroutila málem ze židle, z křesla. Ne, Silvia, vám dám teď prostor. Anička určitě řekla spoustu podnětných informací. Je toho strašně moc. Bohužel čas se nám strašně krátí, ale poprosím vás o reakci vlastně na ten průzkum nebo na ten výtah z toho průzkumu, co vás zaujalo. Tam vlastně hodně to rezonuje s tím, na co už se snažím pár let upozornit, a to se týká vlastně i obecně osnov, jo, jako o čem se jako ve škole mluví. My tam máme v rámci vývoje, tak máme od nějakého početí, ale končíme stářím. My tam nekončíme úmrtím. A tam si myslím, že už jako někde máme ten základ toho, že vlastně tu smrt z těch našich životů jako vynecháváme. A vím, že je spousta učitelů, kteří to tam přináší sami, protože jim to přijde důležitý.
a je spousta učitelů, kteří vlastně mají z toho právě ony různé obavy. A já jsem se tak trošku neúplně hroutila, jsem si jenom představila tu situaci a vlastně jako mi bylo smutno. Bylo mi smutno za toho učitele, protože jsem zrovna letos byla pozvaná na pedagogickou fakultu pro navazující magistry a vlastně bylo mi líto toho, že i když jsme tam to téma přinesli, tak jako měli jsme na to 2 hodiny a během těch 2 hodin si spousta těch studentů otevřelo i něco svého. Za 2 hodiny si to neodpracují na to, aby potom mohli s těma dětma mluvit. Je to strašně málo. Takže úplně jsem tak jako, mi bylo líto téhle strany a pak mi bylo líto té holčičky, protože to je samozřejmě to, s čím se ve Wigwamu třeba potom setkávám častěji a proč si tak strašně přejou, jako hlavně ať to jako ve škole nikdo neřeší a pokud možno ať to nikdo nikomu neříká. A asociovalo mi to vlastně situaci, kdy my jsme před 2 lety vytvořili filmy, které teda do distribuce dáváme teď z toho důvodu, že byl covid, a jsou to filmy zaměřené na ztráty. A první ten film se věnuje takové té malé ztrátě, kterou občas máme jako dospělý tendenci fakt přehlížet, a to je odstěhování kamaráda. A přitom je to jako taková fakt důležitá věc, protože na tom se ty děti fakt naučí ty mechanismy, kterých můžou využít v okamžiku úmrtí, což už je ztráta větší. Druhý ten film je zaměřený na ztrátu bezpečí v podobě úplně raného stádia šikany. A třetí je vlastně zaměřen na úmrtí. A to úmrtí je tam ve 2 rovinách. Jedno je, že je tam pozůstalá třída. A druhá rovina je, že je tam pozůstalé dítě, sourozenec. A to, proč to říkám, je, že ty filmy jsou cílené na prevenci. Rozhodně nelze je využít v situaci, jako se už třeba jako bylo v tomto filmu, že se něco stane. Ale je to to, co nám může umožnit o tom mluvit. Ty filmy jsou v metodikách, jako odkazy na ty filmy jsou v metodikách, které jsou na našich webových stránkách, jsou volně ke stažení, máme tam sekci pro školy a vznikly díky nadaci Sirius, takže jsou bezplatný, ale aby se volně nešířily, tak to je důvod, proč jsou ty odkazy v metodikách. A to, proč to říkám, je, že když jsme to pilotovali, protože my jsme to samozřejmě pilotovali, než se metodiky úplně schválily, tak vlastně tam u těch učitelů byly taky obavy, zvlášť u toho tématu smrti. Tyjo, doufám, že se těm dětem to moc neotevře. A ty děti, a to navazuju jak na to, co říkala Anička i pan Šťovíček, že vlastně ty děti úplně přirozeně o té smrti ještě předtím, než se to pustilo, mluvili. Bez problémů mluvili o tom, jestli tam je prostě tragický úmrtí, nějaký jako prvek, nějaký nehody, jako trochu nějakého násilí. Prostě otevřeli cokoliv. A bylo vidět, že učitel to rozdýchává a viděl, že to ty děti zvládnou a pak vlastně se pustil ten film a pracovalo se s tím, jo. Vybrala si tu rovinu teda, že je tam pozůstalé to dítě, ne ta pozůstalá třída. Ale vlastně jako je na tom vidět, že když si totiž ten učitel nemá šanci odpracovat to svoje, tak hrozně těžko to může potom odpracovávat dál. Protože to je potom jako ten obrovský tlak, jako co bychom ještě všechno po těch učitelích chtěli. A mají spoustu věcí se co naučit, tady mají být najednou oporou, jak v tom filmu je hezky říkáno, jako v podstatě kdokoliv, kdo pracuje dětmi, je trošku jednou nohou v kriminále. Já když jedu se skautama na tábor, tak si to radši nepřipouštím. Ale je to přesný, jo? Jako jdeme k rybníku a já tam stojím a počítám jak blázen, ale je to přesně ono, člověk prostě má nějaký obavy a je to tam a ten učitel si musí nejdřív to odžít, aby se mohl dostat dál a pak taky zjistí, že jsou to třeba jeho limity. A myslím si, že spolupráce s pedagogickými fakultami v tomto směru by byla určitě ideální cestou, jak jako to rozšířit a samozřejmě nám to ale bude chvíli trvat, než se nám to do těch školních osnov dostane. Čím se vlastně tak jako obloukem dostáváme k té mé první otázce a to je teda téma smrti jako tabu. Každopádně je to tak, já mám vlastní zkušenost taky, moje děti se od malička, ale už od poměrně brzkého věku ptají na smrt a přijde jim to přirozené a mně přijde přirozené o tom mluvit, mluvil o tom pan Šťovíček, mluvíte o tom vy, tak kde je problém? Ne, myslím to tak, že co to těm dětem přinese? Proč o tom mluvit, proč to téma otevírat, jak je to vlastně na zbytek života ovlivní? No, jestli můžu začít, já, to, co jim to určitě přinese, je to, že cokoliv je součástí života, ať je to jako
něco dobrého nebo špatného, tak to do toho života patří i včetně toho, že o tom mluvím. A když to vemu vývojově, tak z hlediska vývojové psychologie děti mezi 4. a 6. rokem přichází s tématem smrti. Teď většina pohádek, podívejme se na pohádky od Němcový, od Erbena, od Grimmu, tý smrti tam je, ale čím to, že my vlastně jako o ní nemluvíme, a myslím si, že je to naše obrovská touha děti chránit. A vlastně si neuvědomujeme, že je tímto nechráníme, ale že jim způsobujeme to, že když se s tou smrtí potom setkají, tak vůbec si s tím nevědí rady. A my jsme možná byli vychovaní často velmi podobně a možná až v okamžiku, kdy my to můžeme u svých dětí změnit, tak z nich vyroste ta generace, která to bude brát jako tu přirozenou součást. Je to tak, no. A nebude s tím mít možná problém o tom mluvit a vlastně předávat to dál. Bohužel ten čas se nám strašně rychle krátí, ale já bych ráda ještě odpověděla na další dotaz. Poprosím kohokoliv z vás, respektive je to otázka na Sylvii, ale dělala jste intervenci ve škole, kde umřel pedagog, teď například v době covidu? Intervenci ne, ale dělali jsme nějaké kroky, které jsme plánovali, co vlastně ta škola může udělat. A nejednalo se jenom o covid, těch konzultací máme za sebou víc, kdy jsme opravdu krokovali, co v tu chvíli můžou pro sebe udělat. Ukázalo se, že se podařilo vymyslet, jak opečovat učitelský sbor, a tam se ukázalo, jak těžkou úlohu má ředitel, a vůbec si to neuvědomujeme, který se jako postará o všechny, ale vlastně v tomto kontextu, když mu zemře ten pedagog, ten třeba i letitý kolega, tak vlastně on by měl být ten držák, a je to vlastně hrozně těžká, nevděčná funkce, kdy ten ředitel potřebuje nějakou podporu také. Takže zažila jsem to a je to opravdu o tom to v tu chvíli nakrokovat, a když zemře ten pedagog, tak jít nejenom směrem k těm jeho žákům, studentům, ale především k těm kolegům, aby to prostě zvládli. A krokovali jsme to teď v průběhu covidu, jako jsme těch hovorů měli několik, ale nejednalo se o úmrtí jenom v důsledku covidu, tak. My jsme to totiž během té debaty vlastně nakousli, jenom bavili jsme se primárně o tom, co dělat, když se stane neštěstí v rámci školy, tedy že na půdě školy nebo na školní akci se stane nějaká tragédie, ale vlastně vy jste o tom všichni mluvili, že dochází k úmrtí tedy sourozenců, rodičů, vlastně a teď i v té době covidu, myslím, že to bylo poměrně důležité naléhavé téma, že vlastně neodcházeli jenom ti staří, což je ten přirozený koloběh života, ale vlastně odcházeli i lidé z mladé generace. Jakým způsobem byste, já vím, že to je těžké, ale na závěr zkusili dát nějakých pár rad, jenom to shrnout ještě jednou, pár bodů, čeho se vlastně držet. Já vykročím tím, že tím, co jsme skončili, nebát se o tom mluvit, nebát se téma smrti otevírat doma, v rodině, ve škole. Tak to je moje první rada, kterou vykopnu já. Poprosím Aničku Kačavovou, aby pokračovala. Co byste vy přidala za radu? Nebát se, pokud mluvíme o tom tématu s dětmi, tak být připravený na to, že ty otázky mohou být různě všetečné a různě otevřené, a vlastně neodsuzovat dopředu jakoukoliv z těch otázek a opravdu vlastně brát to tak, že to dítě se potřebuje ty věci ujasnit a vlastně odpovídat opravdu úplně na všechno, i když se ptá na to, jak bude babičce v rakvi. A zároveň být připraven i na to, že na některé otázky odpovědět neumíme, protože se bavíme o něčem, co je vlastně jedno velké tajemství našeho života. Tak to je asi za mě. Jo. Jenom doplňuji to zase tu otevřenost té komunikace. Sylvie. Za mě tam ještě říkat ty informace pravdivý a co nejstručnější a nechávat víc prostor na to se zeptat. A to mi tam ještě rezonuje v kontextu toho, že některé ty úmrtí, a to tady tak jako myslím, že obcházíme, a je důležitý to říct, že některé ty úmrtí ale nejsou přirozený. Není to náhoda, není to nemoc, ale prostě v důsledku autonehod nebo sebevražd prostě umírá
docela spousta lidí a i dětí, i dospělých. A i v tomhle situaci je hrozně důležitý říct to, tu pravdu, ale říct jí stručně. To znamená nezabíjat do zbytečných detailů a pokud tam někdo je, kdo je potřebuje, tak se na ně doptá. A to nám může taky někdy tu situaci usnadnit, když vím, že mám připravit si jednu větu, kterou mám říct. Silvie, děkuji. Pane Šťovíčku, vaše rada pro pedagogy, jakým způsobem, nebo nějaké vaše doporučení, které byste poslal z vaší zkušenosti? Ono už to tady zaznělo, jak od vás, tak i od kolegy. Ta komunikace je nesmírně důležitá, jak navenek, tak dovnitř. To je ta alfa omega asi celé té situace a těch věcí. A já jsem si tady poznamenal během toho, co mluvili kolegyně, tak určitě otevřenost. Určitě maximální otevřenost, nemlžit a nelhat, protože to se vyplácí potom. Moc krát děkuji. Já děkuji za vaši otevřenost, za vaše cenné rady. Omlouvám se, že jsme možná nezodpověděli všechny dotazy a musím říct, že já tu mám napsaných dalších asi 20 otázek a ráda bych s vámi diskutovala další 2 hodiny, tak doufám, že se nám to podaří někdy příště. Každopádně děkuji vám všem za váš čas, za vaše zkušenosti a připomenu jen, že jak na stránkách Cesty domů, tak na stránkách Wigwamu najdete důležité informace, důležitá videa, důležité materiály, důležité kontakty, důležitá telefonní čísla, důležité rady. Takže moc krát děkuji vám všem. Ano, pane Šťovíčku. Já si neodpustím úplně na závěr. Já sleduji všechny díly. Musím říct, že velká poklona klobouk dolů autorům. A znovu chválím Českou televizi, že si vzala právě toto téma školství za své. Myslím si, že je to nesmírně důležité. Opravdu učitelská veřejnost tohle potřebuje a ten seriál je, myslím, tím správným směrem nasměrovaný. Děkuju. Já děkuji vám a samozřejmě děkuji všem, kteří se dívali. Děkuji také učitelské platformě, která tuto debatu nebo všechny ty debaty pořádá a která má samozřejmě také obrovskou zásluhu na tom, že se o seriálu mluví a o tématu školství se mluví dál. Takže jenom potvrzuji slova pana Šťovíčka. A také na závěr připomenu, že na stránkách čt.edu/ochránce najdete všechny důležité materiály k seriálu, různá bonusová videa, různé materiály, které vás určitě mohou zajímat. Děkuji vám tedy, že jste se dívali na tuto debatu. Doufám, že pro vás byla přínosná. Ještě jednou děkuji za otevřenost a za zkušenosti našich debatujících. A jmenovitě tedy Milanovi Šťovíčkovi. Děkuji, pane Šťovíčku. Hezký zbytek večera. Vám též. Děkuji Silvii Strety. Silvie, děkuji velice za vaše zkušenosti, za vaše podněty a přeju vám, ať se vám daří. Děkuji mnohokrát a hezký večer. A také děkuji Aně Kačabové z Cesty domů. Aničko, i vám děkuji. Buďte zdrává, ať se daří i vám. Mějte se hezky. Díky, hezký večer. A děkuji vám, že jste se dívali a přeji hezký večer i vám.